Teď jsme na stánku velmi úspěšné a renomované německé firmy Heizomat. Pan inženýr Josef Sova reprezentuje zastoupení této společnosti na českém trhu. Můžeme si v krátkosti představit firmu Heizomat? Můžeme, firma Heizomat je renomovanou německou firmou, která je na trhu v západní Evropě více jak 35 let. Firma za svoje působení vyrobila zhruba 35 tisíc kotlů o výkonech od 15 kW do 1 MW. Může vyrobit na přání kotle o výkonu 2 a 3 MW. Kromě toho firma vyrábí štěpkovače na dřevo, který vidíme zde vedle nás. Dále firma vyrábí kontejnerové kotelny a to je významný produkt, poněvadž kontejnerová kotelna se dá použít bez jakýchkoliv dodatečných nákladů tím, že postavíme kotelnu ke spotřebě tepelné energie, připojíme vodu, připojíme elektriku a můžeme provozovat. Na jakém principu pracují kotle Heizomat? Kotel Heizomat je naprosto automatizovaný a automatický kotel, u kterého musíme zajistit pouze zásobník, zajistit a naplnit zásobník štěpky. Kotel má tu výhodu, že štěpky, když si naštěpkujete, můžete v tom spálit štěpky o vlhkosti zhruba mezi 18 až 20%. Štěpky naštěpkujete, štěpkovač vám je naštěpkuje nahromadu pod přístřešek. Přístřešek je víceméně doporučován, není nutnosti, ale když to máte pod přístřeškem, tak ty štěpky vám během zhruba 3 měsíců vysknou natolik, že to bez problémů můžete v kotli spálit. A když se podíváte na komín, tak uvidíte, že se nám tam tetelí jenom vzduch, že tam neuvidíte žádný kouř, nic. Čili 100% spalování a spaluje to štěpky tak dobře, že i když otevřeme dvířka, tak neuvidíte na komínu, že se nám z komínu kouří. Takže jdeme na ten štěpkovač. Pane inženýre, tohle je vlastně nejmenší z té řady štěpkovačů Heizomat. Ano, to jste to je nejmenší z té řady štěpkovačů firmy Heizomat, to je velikost 4. Ten štěpkovač velikost se liší od počtu nožů. Štěpkovač má buben, ve kterém jsou umístěny štěpkovací nože, jsou tam planžety, které je jednoduchá, u nich je jednoduchá výměna, jednoduše se ty planžety nabrousí, nemusí se rotor dodatečně dovažovat, poněvadž i když se planžety stupí, obrousíte to normálně ruční bruskou. Planžety si můžete nastavit stavěcími šrouby. Štěpkovač pracuje při zhruba 500 otáčkách, může pracovat až do otáček 750. Můžeme si otáčky nastavit, jak potřebujeme v ovládání. Na tenhle ten štěpkovač potřebujeme traktor zhruba o výkonu 80 koní, to znamená, nemusí to být žádný veliký traktor. Jak velký průměr kulatiny pro ilustraci to může zpracovávat? Tenhle ten štěpkovač může zpracovávat kulatinu do průměru 35 cm neboli 350 mm. Velikost kulatiny nebo zpracovávaný materiál záleží na velikosti vstupního otvoru štěpkovače. Čím jsou ty štěpkovače výjimečné konstrukčně? Výjimečné jsou v tom, že je děláme v několika modifikacích a to tenhle ten štěpkovač, který tady vidíme, tak ten má tříbodový závěs. Je možné ho postavit i na jednoosý podvozek. Štěpkovače od velikosti 6 můžeme dodávat jak s jednoosím, tak s dvouosým podvozkem. Ty štěpkovače můžeme dělat stacionární a to sice s pohonem elektromotoru nebo spalovacího motoru. Jinak veškeré nebo celá řada štěpkovačů je možná pohánět traktorem a traktory od výkonu, jak jsem říkal tady u toho štěpkovače, zhruba 80 koní až do 350-400 koní a to už jsou profesionální štěpkovače, které jsou montovány na speciální podvozek firmy Mercedes a tam můžeme štěpkovat kmeny až do průměru 80 cm. Takže dřevoštěpku máme, teď se pojďme podívat, jak se spaluje. Tak, jaká je teď další cesta paliva až k tomu hořáku? Je naprosto jednoduchá, když si pořídíme štěpky, výhodou je to, že teda my si, když si koupíme štěpkovač a koupíme si kotel, tak si můžeme zásobit zásobník na štěpky sami v
podstatě za minimální náklady, poněvadž si štěpky vyrobíme sami. Štěpky dáme do zásobníku, ze zásobníku nám vyhrabovací fréza, dvouramená vyhrabovací fréza, která je patentovaná a roztahuje se podle velikosti zásobníku, čili od minimálního průměru zhruba 1,5 metru až do 4 nebo 5, 6 až 7 metrů se nám ramena roztahují a vyhrabují nám štěpky, takže v zásobníku nám v podstatě žádné štěpky nezůstanou. Dopravní šnek ze zásobníku štěpku nám dopraví štěpky pomocí dopravníku buď šnekového anebo řetězového do kotle, a to tím způsobem, že přes mechanický čtyřkomůrkový uzávěr, který má tu funkci, že nám brání proti zpětnému zahoření do zásobníku, přes podavač, přes šnekový podavač nám dopravník dopraví štěpky do spalovací komory kotle. Máme ještě jedno jištění, a to tlakovou vodou, takže absolutně nemůže dojít k tomu, že nám zahoří štěpky v zásobníku. Když se podíváme na cestu toho štěpku dál, takže v hořáku přes mechanický uzávěr nám jdou štěpky do hořáku kotle, štěpky jsou dopraveny do kotle, kotel je plně automatizovaný, můžeme si nastavit veškeré režimy, zapalování je automatizováno, kotel se zapaluje zhruba 5 až 6 minut zapalovací elektrodou, která je také patentována, je to patent firmy Heizomat. Ta elektroda se rozehřeje zhruba na 750 stupňů a zapálí štěpky v kotli. Štěpky v kotli odhořívají tím, že se posouvá nový materiál, nové štěpky se posouvají pomocí šnekového dopravníku do kotle. Štěpky odhořívají, funguje to tak, že nám plamen jde do spodní řady trub výměníku, prochází horní řadou trub výměníku a dopravní šneky nám výměník čistí tak, že trouby výměníku jsou neustále čisté. Výměník předá teplo vodě, vodu potom rozvádíme do topného systému domů, podle toho, kde kotel umístíme, můžeme mít kotle umístěny kdekoliv, od soukromé rodinné výstavby po sociální stavby, městské úřady, kina, truhlárny, malé teplárny, poněvadž tam můžeme právě v malých teplárnách využít ty kontajnerové kotelny. Výhoda je u tohoto kotle to, že skutečně se výměník nezanáší. Když se podíváme, jak nám kotel hoří, vidíme, že z komína nám v podstatě nejdou ani saze, nejde nám tam kouř, tetelí se nám jenom vzduch, takže vidíme, jak perfektně štěpky v kotli odhoří. Kde získáme bližší informace? Bližší informace získáme na obchodním zastoupení firmy Heizomat a na stránkách, na internetových stránkách obchodního zastoupení. Pane inženýre, děkuji za rozhovor a přeji, ať se značce Heizomat na českém trhu daří. Já vám děkuji, že jste navštívili náš stánek a že jste nám poskytli možnost, abychom mohli prezentovat firmu Heizomat na českém trhu. Děkuji mockrát.